Takže já vás vítám u třetího kola ZIT 2023-2024. Já jsem komentátor Zaki a dnes změří český tým poprvé v domácích dresech síly s týmem Lotyšska. Lotyši nahazují do útočného pásma. V naší bráně opět Jakub Alexa. No ale Lotyši teď výborně rozbili náš protiútok a pozor, tu Pavlovský, který pálí a Lotyši jdou rychle do vedení. Tuším, to byl Pavlovský, který zakončoval. Vítalý z Pavlovský. Rychle posílá Lotyše do vedení. A špatné rozebrání hráčů. První šance v zápase pořádně ještě ani nerozehřála. Lotyši nás napadali hnedka v zárodku té akce. No, dokázali perfektně zužitkovat toho špatného postavení našich obránců. Bindulis. Čeřa dobře napadá, teď Vorel se postaral o to, aby už ta přihrávka došla dobře. A vidět změnu, vrátil, je v první formaci. A to je teď jeho klíčová role. Černek. Zkusil mezi betony propálit lotyšského brankáře, ale bezúspěšně. Čeřa se postavil tělem. Jakub Miško. Josef Vrátil. Vrátil už je v útočném pásmu. Vrátil pálí. Šance ještě nekončí, český tým drží útočné pásmo, Večeřa mimo. Vrátil ještě bojuje s Balickinsem. Pavlovs. A pozor teď na Pavlovse, který znovu uniká. Výborně, Alexa. No a teď šance na druhé straně, Roman Skřipský si dělá prostor, Večeřa. Lotyši se semknuli a nikoho teď nepustili. Večeřa bojuje o puk, Balickins. Pavlovs. Toho nedokázal zastavit Miško a teď je velmi nevhodný moment střídat. Střela letí mimo. Zadovka na modrou čáru. Skřipský. No, rána, která naštěstí netrefila cíl. A Roman Skřipský nabírá rychlost. No ale Rubinš ho dokázal teď obrat takovým prazvláštním způsobem. Řezáč. A tohle byl tvrdý souboj na Jakuba Řezáče. Vyhnalík, přihrávka přes branku, Mentlík. Ještě se tam odrážejí kotouče všelijakým způsoby. Láník vystřelil, ale znovu do bloku. Mentlík. Forman stále u puku a drží. Vyhnali pálí, ale dá vysoko do ochranné sítě. Ale po bloku lotyšských hráčů, zatím Lotyši stále vedou 1-0. A vyhrané buly lotyšského týmu. Kulda. Bukárc. Rebeš tam poslal Bukárce daleko od sebe. Smirnovs. A pozor teď na ty dorážky, výborně Alexa. Stál na svém místě. Je tedy pravda, že v loňském ročníku nám Lotyšsko udělalo velkou čáru přes rozpočet v základní skupině, kdy nás porazilo 8-2, což byl tenkrát neuvěřitelný debakl, který český tým vyfasoval od Lotyšů, a se stejnou vervou teď nastupují Lotyši znovu. Alexa musel znovu velmi natahovat svoje nohy. Hůr dostal tvrdou ránu, šance, ale nekončí, je tu Rebeš. Odražený puk. Vírá Hůr. Op, a střela letí mimo. Ale možná si lotyšský brankář sáhnul. Abols. A jasný offside teď zastavil lotyšský protiútok. Teď už to Lotyšsko je správně řečeno. Filip odpálí. Freisbergs. Tak doufám, že neuslyšíme žádné sprosté slovíčka od něj. Každopádně dejte tu Mariens a tyčka, pozor na ty dorážky. Alexa fantasticky dokázal pokryt tenhle humbu, který tam teď
Lotyši udělali v našem pásmu. Kovář. Ou, zajímavá přihrávka z mezinoží. Borel ještě udržel pásmo, vrátil. Ale vrátil, tam byl držen. Láník. Výborně zastavil Marinise u modré čáry. Vicevskis nedokázal projet dál. A teď sbírá rychlost Pavel Černek. Černek zkusil vystřelit, ještě Forman u puku. Šance nekončí. Láník. Rebeš. Rebeš pálí a dobrá rána, která zasáhla. Lotyšského brankáře Bluger. Kulda. Mentlík, výborně Mentlík ho přitlačil na mantinel. A tohle bude závod. Naštěstí to bylo tak dobře trefené, že musel zasáhnout lotyšský golman. No a pozor teď na Balcerse, který se dostane ke straně. Ještě Balcers! Obrovská šance a Alexa dokázal zakročit. Forman. Nedal přihrávku správně, ale teď je tu Vyhnalík, ale znovu z té střelecké pozice. Forman pálí. Další zákrok. No a končí nám první třetina, ve které Lotyši byli lepší a vybudovali si náskok 1-0. Český tým ale rozhodně nekončí s tlakem a zápas se nám teprve otevře. 9-6, to je skóre střeleckých pokusů, který zatím český tým vede, ale na skóre je tomu naopak. Lotyšsko vede po 20 minutách 1-0 a nás čeká druhá třetina. Úvodní vazování vyhrávají Lotyši. Ale pouze nahodili kotouč do našeho obraného pásma. Borel, výborně se prokličkoval Miško. Miško už je v útočném pásmu. Miško bude pálit a pozor, ty dorážky, gól! Vrátil! Josef Vrátil dorazil Miškovu střelu a Merzlikins si asi pravděpodobně dal vlastní gól. Každopádně tahle. Tenhle gól je zapsán Josefu Vrátilovi. Vrátil byl ten poslední, který se dotkl puku a připisuje si svůj první gól na tomto turnaji. A máme srovnaný stav. Český tým vyrovnává na 1-1 a zápas tam může začít odznovu. Miško nastavil tvrdý bodyček. A posílá teď dopředu Marka Borla. Borel pálí, ale nezmohl se na přihrávku, už nechtěl riskovat ztrátu puku. Borel a Merzlikens připraven. Jednoduchý ťukes teď předvedl český tým v útočném pásmu. Tady teď se podíváme na ten bodyček, ten byl ukázkový. A znovu Lotyši úspěšní na vazování. Lotyši opravdu potrénovali proti českému týmu Buly, co to jde. Protože věděli, že to bude velmi důležitá statistika. Pozor teď na Balcerse, který se tam znovu vymotal před bránu. Přihrávka na Vorla. Vorel už je v útočném pásmu. Vorel! Ale Merzlikin se ho pokus vykryl. Láník teď se zapojuje a zatahuje do své obvyklé pozice. Ale Vrátil to teď nepřihrál dobře a to je šance pro Balcerse, který jede na naši branku. A pozor, Balcer se objevil znovu. To je opravdu hráč, který si dnes v našem obraném pásmu dělá, co chce. A pozor na ty dorážky, Alexa kryje. Balcer se opravdu hráč, kterého bude potřeba hlídat, protože ten dnes kličkuje kolem našich hráčů jako proti kuželům. A podívejte se na vhazování, Lotyši jednoznačně lepší v této třetině. Roman Skřipský teď nabírá obrátky. Výborně se vysmekl soupeřům. Ale už víc nešlo. Řezáč. Kovář. Zpátky na Řezáče.
Řezák se výborně vykličkoval a teď dobrá rána, kterou ohrozil Merzlikincovou branku. Rubin Šmirnovs. Oh! Šmirnovs odletěl na střídačku. Druhý takový souboj. A teď český tým může využít toho rozváhání. Mentlík, Rebeš. Kovář. Mentlík. Mentlík pálí, tyčka! Kotouč se ale vrací zpátky. Nepřesně teď naši rozehráli, ale u Mantinelu se to moc jinak ani dělat nedalo. Každopádně to už máme druhý souboj, kdy český hráč poslal soupeře na střídačku. A to samozřejmě vidíme rádi. Vyhnalý. Vyhnalý do toho práskl. Filip Ott. Šance pro Vyhnalíka, teď výborně Merzlikins. Ještě Vyhnalík bojuje o puk. Kotouč se odráží za lotyšskou branku, spěchá tam Ott. A je tu i Hurt. No a Hurt se pokusil otočit kolem branky. Přihrávka na Vyhnalíka, který pálí, trefila Hurta. Hurt ale ještě vybojoval puk. Stále Hurtu puku. Šance pro Miška, který pálí. Večeřa. Kam se ta přihrávka teď odrazila. Preisbergs. Český tým vybojoval znovu puk a je tu Vorel, který pálí a gól! Marek Vorel otáčí skóre! Ten důraz ve forcheckingu se teď vyplatil a Marek Vorel vyjel z toho zisku puku do pěkně do slotu a ze slotu dokázal trefit ten horní růžek. A český tým se schopil a postavuje zpátky na nohy. Výborně. Ještě šance Miško. Vorel. Ještě znovu další šance pro Vorla. Miško pálí a gól! 3-1 Jakub Miško! Opět střelec! Dostal parádní přihrávku a poslal tam bombu jako z kanónu. 3-2 a vypadá to na čistý průstřel, možná to tečovalo nějakou lotyšskou hokejku nebo brusli. Každopádně gól připsán Jakubu Miškovi a Česko už vede 3-1. Balcers. Balcers vystřelil a pozor na tohle hráče, to je opravdu raketa. Přihrávka na Střipského a gól! Tak českému týmu to teď začalo padat, Roman Střipský se taky zapisuje do kolonky střelců. Tak to by nás nenapadlo, že takováhle přihrávka může projít. A Střipský se tam dobře zorientoval, probral před celé soupeře a posílá čtvrtou branku do lotyšské sítě. A znovu vyhrané body českého týmu. Český tým teď hodně zvedl svou hru. Balcers. No a teď si na Balcers se už vyšlápl Jakub Miško. Lotyši pouze nahazují do útočného pásma. Večeřa. Řezák. Výborně, Řezák se teď dostal do útočného pásma. Řezáč až do předbrankového prostoru, kde až zahlídkoval Bukárc. Abols. Abols pálí, ale Alexa jeho pokus viděl. A faul na Libora Formana, který prošel. To je neuvěřitelné. Kovář. Kovář zkusil vystřelit, ale to už nám končí. Druhá třetina. Úplně jiným výsledkem, než do které jsme do této třetiny nastoupili. Český tým 4 rychlými góly obrátil výsledek a vedeme 4-1. Tady v Čechách je na Moravě, teda, no,
Tady je strašná díra, tady je strašný prostor pro někoho. Tady je prostě prostor pro kapelu, která by se prosadila srdcem, hezkýma písničkama, emocema. Tady všichni hrajou všechno, ale chybí tady někdo takovej ten talent, který by to... Pojďme se o tom, že tady je díra, že by někdo mohl přijít, volat smect na York, smect k***a ty mandrage a nakopat prdel katapultu. To je přece víno. Tak už za váma frčíme. Z popela kapely Podraz na druhou se zrodil Katapult Tribute. A jsme tu pro vás, abychom vám rozdávali příběhy, emoce, energii a připravili pro vás senzační večer. Nejsme ovšem revivalem. Mezi písněmi Katapultu můžete zaslechnout i autorskou tvorbu, složenou z více než stovky písní z našich 11 autorských alb. Dbáme na to, abychom vám jako posluchačům předali autentický projev a vystoupení originálního Katapultu. Avšak jsou to pro nás přirozené věci. Na koncertech vás provedeme celou historii Katapultu, a to včetně autentických zvuků, kostýmů, nástrojů, choreografie a především tím, že jsme naprosto stejnými lidmi. Naším hlavním cílem je dělat vám radost, mít z toho radost a aby celý svět na chvíli utichl, zapomněl na problémy, vypnul televizor, zahodil noviny a užil si 3 hodiny nefalšovaný radosti, emocí a pocitu štěstí a nepochybně i velké nostalgie. Vlivem osudu jsme se rozhodli, že nenecháme Katapult umřít, ať se stane cokoliv. Milujeme tuhle muziku, milujeme rock'n'roll a milujeme Katapult tak, že ho na dalších mnoho desetiletí budeme hrát stejně tak, jako jste ho znali z předchozích 50 let. Současně chceme ale tvořit nové písně a příběhy v tomto stylu, který již roky funguje a je ať už díky slečně náhodě nebo panu osudu identický s Katapultem. My jsme reinkarnace Katapultu. Rádi vám zahrajeme kdekoliv a kdykoliv. Pro bližší informace navštivte facebookovou stránku Katapult Tribute, případně volejte na telefonní čísla zobrazené na obrazovce. Užijte si krásný zbytek dne. Tak nazdar! Ve druhé třetině jsme začali parádní obrat. Teď nás čeká rozuzlení celého utkání. Třetí třetina začíná právě teď. Navazování jde Borel a úspěšný. A rychlá česká protiakce okamžitě do útoku. Černek pálí a Merzlik jen se ho pokus vykryl. Rychlá spolupráce. Teď vedla k rychlému přečíslení. No a tady si 2 lotyšský hráči vyšlápli na jedno z našich hráčů. Zdá se mi, že teď lotyšům prochází trošku víc faulu, než je potřeba. Další vyhrané buly. Večeře. Večeře pálí a teď výborně Merzlikins. Našel tu mezírku, odkud ten kotouč poletí a dokázal vyrazit. Další vyhrané buly. Černek. Přihrávka na Vrátila. Vrátil v šanci! Ještě u puku Vorel. A akce ještě nekončí. Večeřa Černek. Kam ten kotouček letěl? Vrátil. Večeřa zkusil se tečová střela. Ještě je tu Černek, ale Merzlikins pohlídal puk. Vyhrané buly lotyšů. A ti už se potřebují dostat z obraného pásma, to se povedlo. Pozor, je tu Balcers. Bluger a pozor na to, bude se vylučovat na naší straně po těch všech faulech na naše hráče. Dostáváme nakonec 2minutový trest my. Tak zatím se mi zdá, že opravdu nám v těch přesilovkách nikdo nepřeje. Ale tohle byl faul. Nic ale nemění na faktu, že na naše hráče byly taky fauly. Konkrétně ten asi z těch nejviditelnějších na Libora Formana u toho mantinelu. To bylo prostě jasné podražení, které musel vidět celý stadion. Skřipský. Přidal s tím oslabení, teď šetří čas a Skřipský vypálil dobrou ránu. Merzlikins musel zasáhnout.
Vazování tady v útočné třetině a i v oslabení se znovu snažíme dělat soupeři problémy. Střípský tam teď byl znovu držen a dostane 2 minuty. Balcer šanci, to je neuvěřitelné. Střípský se pokoušel znovu dostat. Pokoušel se dostat se sevření z jasného držení a tím, že odstrčil soupeře, dostává za to 2 minuty. Já prostě tohle je věc, kterou na té hře nepochopím. Čeká nás tady znovu oslabení 5-3. A s těma přesilovkama se prostě musí. A tohle je tvrdý souboj. A samozřejmě Lotyši posílají na led všechno, co mají. Jennings a pozor na ty dorážky. Ještě šance a je to gol. Tak tohle bylo potřeba. Tohle prostě Lotyši potřebovali jako sůl a tohle už bylo pro Alexu nechytatelné. Je to škoda, ale vzniklo to úplným nesmyslem, prostě to vyloučení teď tak rozhodilo český tým, že vůbec nevěděli, který, kdo koho brání, kdo kde je. Na tuhle situaci prostě nebyl vůbec nikdo připravený a Lotyši snižují na 2-4. Vrátil se, neprokličkoval do útočného pásma, ale stále ještě probíhá jedna přesilovka. Kenins a výborně Alexa. Vrátil. Tím postupuje sám a posílá na Vihnalíka. Vihnalík je v šanci. Rubinč. Výborně Rebeš. Dokázal odstavit a vrátil teď. Oh. No je to čím dál tím zajímavější ten zápas. Pavlos. Vihnalík posílá až na Merzlikince, který musel zasahovat. Kombinace Ansons. Lotyši se snaží založit útočný výpad. To se ale teď moc nedaří. Nakonec se to povedlo Ansonsovi, který ale přes Rebeše znovu nenašel. No ale teď 2 Lotyši po Vihnalíkovi. No a pozor, to je šance pro Marka Vorla. Marek Vorel jde sám na branku. A gól! Při vlastním oslabení! Marek Vorel opět uletěl a Lotyši teď nechali jazyk na vestě, ale nedokázali zastavit našeho dravého ptáka, který si teď pohrál s Elvisem Merzlikincem. Nádherná klička do backendu, tohle prostě při správném provedení není chytatelné. A český tým vede 5-2. Maliskins, Bindulis. Miško natáhl teď jednoho soupeře u mantinelu. A Láník vyhazuje, ale pozor, to je další šance pro Mentlíka. Mentlík před brankou. A Merzlikins ten kotouč někde našel. Stále ale Mentlík bojuje o puk. A český tým je kompletní. A pozor na Baliskince, který je sám. A výborně Alexa. No a pozor, spěchá Filipo. Filipo teď před brankou. A tyčka zastavila jeho pokus. Ještě Miško zkusil vystřelit. Teď boje u mantinelu. Bukárc. Večeřa. Mu nedal ani známku. Aniž jedinou šanci. Filipo. A teď je tu šance pro Večeřu. Večeře pálí a byl faulován. Konečně. Už si toho rozhodčí všimli a český tým bude hrát první přesilovku. Chris Binduli zůstává 2 minuty za podražení a už bylo na čase. Už těch soubojů tam bylo hodně. Český tým ale dominuje na střeli. A český tým teď komoleně nezvládl vhazování.
pozor, Forman ještě atakuje Komulse a udělal to výborně a pozor, bude se vylučovat opět, nevíme za co. To se na mě nezlobte, tohle už není normální. Když si člověk řekne tak, že to začíná být vyrovnané, že to začíná být v pořádku, tak se pak vyloučí za takovýhle nesmysl, kde pak Krosček, ta hokejka byla v jedné ruce. To je neuvěřitelné. Jürgensons, výborně to ale zvládl, Vyhnalík. A to je teď šance, který pro nastartovaného Skřipského, který dojel puk první a píská se zakázané uvolnění. Ne, tak opravdu, teď už tomu úplně nerozumím. Absolutně tomu nerozumím, co se teď na tom ledě děje. Český tým má vedení 5-2, ale to, jakým způsobem teď rozhodčí ovlivňují zápas, to je do očí bijících. Láník pálí a Kotouce odrazil ještě k Merzlikinsovi. A nebyla to špatná rána teď od Davida Lánika. Merzlikins měl co dělat, aby byl schopný správně skrotit. A český tým znovu neuspěl na vhazování. No a pozor teď na to přečíslení 2-1. A Girgenson šanci a výborně si tam poradil Vyhnalík. A posílá dopředu Skřipského. Skřipský proniká přes všechny své soupeře, ale nakonec nepronikl přes řezáče. Ale to je šance pro Skřipského. Zblokovaná přihrávka, je tu Balcers. A Balcers dostal bodyček. Skřipský. A offside, bohužel. Skřipský přijel příliš rychle, ta otočka před modrou čárou nebyla úplně dobrý nápad. A zápas už se nám chýlí pomalu do finiše. 7 minut a 47 vteřin. Zbývá do konce základní hrací doby a teď Večeřa neudělal dobře s tím nápřahem. Nicméně Miško ještě vybojoval půlku a je tu Černek. Přihrávka navrátila ten a znovu 2 minuty pro nás. Nemám slov. Na Morel už je tak teď frustrovaný. Úplně bez puku. A český tým vyhrál v hazování. Seidl posílá do soupeře pukem. A nakonec i střela. Český tým i v oslabení chce dělat soupeřovi problémy a to se daří. Kovář, až pozor na ty šance, Mentlík, gól! Další gól ve vlastním oslabení! Tomáš Mentlík je ten střelec! Dobře to tam udělal Kovář, který poslal takovou střílenou přihrávku Merzlikinsovi a Mentlík už to měl do prázdné branky. Lotyši nezvládají naše oslabení. Všichni vítězí v pěti, jenom Češi ve čtyřech. A vedeme 6-2, což je výborná známka toho, že český tým byť hraje často poslabení, umí z nich sám těžit. Ještě šance pro Mentlíka, Kovář, další šanci. Obrovská šance teď na naší straně. Mentlík. Kovář. A to je další šance pro český tým. Tentokrát ale Lotyši to pohlídali dobře. Výborně Mentlík zastavil přihrávku a posílá Kotouč přes všechny čáry. Až na Gudlevskise. Který už taktéž opustil. Respektive Merzlikins opustil. Lotyšskou branku. No a pozor teď na Rubinček, který pálí. Tyčka se olízla. Hurt vyhodil pouze na Kenince. Pavlos. Alexa. Výborně. Miško, dobrá přihrávka na Hurta. Hurt už je v útočném pásmu. Hurt a Skřipský.
Nepřesná rozehrávka, ale pod tlakem toho oslabení je těžké něco vymýšlet. Výborně Skřipský. A to je ten šance pro Hurta, další break. Hurt je v šanci, ale Hurt nedal. Ale šance ještě nekončí. Další samostatný únik, tentokrát Matyáš Hurt. Lotyšům ty přesilovky zatím moc nejdou, ale teď už jsou Češi v plném počtu. Výborně vyhnali, pozor ještě na ty urážky, Alexa si s nima poradil. Tohle nebylo špatné, navrátil a to nahození mělo nápad. Jenom chybělo trošičku toho štěstíčka. Vrátil výborně, odstavil jednou ze soupeřů a teď se vylučuje na lotyšské straně. 2 minuty a 42 sekund před koncem základní hrací doby Chris Bindulis dostává znovu zasekání. Tak doufejme, že už alespoň teď ta přesilovka bude plnohodnotná, že nám ji rozhodčí neseberou tak, jak tu předchozí. Na ledě je Roman Skřipský, ten si prodloužil teď střídání, ten byl dlouho na ledě, vrátil. Skřipský v šanci, ale nedokázal. A podívejte na Formana, hráč, který opravdu se nebojí bruslit. Řezáč. Vrátil, pálí mimo, škoda, to byla rána, ale kotouč letí přes všechny čáry. Vrátil se do toho, opřel takovou silou, že ten kotouč obcestoval celý okruh. Forman. Přihrávka na Skřipského, Skřipský v šanci, Řezáč. Ještě tam byl Skřipský na dorážku. No, Lotyši teď potřebují získat trošku času, ale podívejte, jak se tam prokličkoval jeden z lotyšských hráčů, Forman. Pozor na Burkardce, teď vrátil, odstoupil. No a teď stejný problémy dělá Lotyšsko nám při vlastním oslabení. A velkou část času teď podrželi. Nepřesná přihrávka, tohle nefunguje. Jürgensons. Skřipský vybojoval puk, ale to už máme skoro celou přesilovku za námi. Minařík pálí a Gudlevský vyráží do ochranné sítě. Vyhrané vazování lotyšského týmu. Kenins. No ale pozor teď na tohle, další šance ve vlastním oslabení. Teď výborně Alexa dokázal zastavit tuhle šanci. Kenins a další zákrok Jakuba Alexi. No tak řekl bych, že v téhle přesilovce byli víc Lotyši, ale teď je tu šance pro nás, Černek a Gudlevskis. Teď zachránil lotyšský tým na konci vlastního oslabení. Tohle byla asi nejhorší přesilovka, co jsem od národního týmu zatím viděl. Večeřa. Večeřa pálí, zblokovaná střela, ještě je tu Skřipský. Pavlovs. Kenic, ale Lotyši se snaží, teď potřebují opravdu už všechno. Ale tenhle stav už neotočí. Miško nabírá rychlost a Miško postupuje sám. Miško šanci, ale neprostřelil Gudlevský se. No ale konec, český tým sbírá další 3 body do tabulky a poráží Lotyšsko 6-2 po loňském debaklu od Lotyšů. Teď vidíme opačný skóre, český tým oplatil tu loňskou ostudnou porážku 2-8 teď celému soupeři a slaví třetí vítězství v řadě. To je zatím tedy ode mě v tomto zápase všechno. Já se s vámi loučím a u čtvrtého kola s Kazachstánem si zatím vidíme, zatím nashledanou.